Dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu podcastu Koho zajímá divadlo. Dnes tu máme hezkého hosta, Karla Heřmánka mladšího, který je nejen herec, režisér, dokonce i principál divadla a těch pozice dá mnohem mnohem víc, určitě věřím. Takže ahoj, Karle. Zdravím, ahoj, děkuji za pozvání. Děkuji, děkuji, Karle. A mám tu i kolegyni Elišku. Jdeme na to. Já rovnou se zeptám na takový první dotaz. Karle, tvoje cesta k herectví byla tak přímá, jak se na první pohled zdá, už jenom co se jména týče, nebo jak to bylo? Úplně ne, protože... Když to řeknu jednoduše, tak vlastně spíš nás naši od toho tak jako distancovali a chtěli, abychom se věnovali ještě jako jiným věcem. my jsme studovali základku tady v Praze, pak jsme se přestěhovali. Vlastně já jsem chodil na první, ještě na střední školu první rok tady na Čtolu, kousek od studia. A pak zbytek vlastně osmiletýho jsem byl v Říčanech. A takže naši pro nás chtěli takové jako všeobecné vzdělání a teprve pak, když se lámal chleba, co dál, tak já jsem si k tomu našel nějakou svoji vlastní cestu vlastně v průběhu studií na, na té střední škole v Říčanech a No, pak jsem si řekl, že to chci zkusit a přihlásil jsem se na damu, řekl bych k velké nelibosti třeba mýho táty, <laughs> ale um, pak nějak už mi začal fandit, hlavně když jsme byli teda pak už na té škole a maminka ta ta za, mě stála, za mnou stála vlastně jako vždycky, takže hm. tak. Jako říká se lámat chleba, to znamená jako ano, ta střední škola. a jako uh... Když vlastně před maturitou přišlo na to, že jako co teda se svým životem, co dál, tak um, přihlásil jsem se na práva přes ty scie, nebo jak se dělali různě ty, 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 ty SCIO testy, hmm. tak tím jsem chtěl tak jako víc vstřít s nějakým jako očekáváním rodinným, ale naštěstí talentové zkoušky jsou na jaře a tam to vyšlo, takže já jsem, dostal jsem se na damu na, na činohru a tím to bylo jako vymalováno. <laughs> takže to bylo jako uh, práva herectví na damu, třeba, že by si zkoušel jamu, nebo, nebo třeba ještě jinou variantu, to vlastně nepřicházelo vůbec v úvahu. Ne, nebo, já jsem nebo byl vlastně úplně tak jako nepolíben tím, jak vlastně studium nějaké jako herecké školy, jak to probíhá, protože uh, ještě tehdy, když jsem byl na té střední škole, tak jsem tak jako ne chtěl, ale řekl jsem, že bych třeba ještě mohl zkusit jako konzervatoř. A tam to teda bylo jasně řečeno, že to v žádném případě, že, že dodělám nejdřív, ten osmletý gimpl maturitu a pak já si dělám, co chci. A uh, na dramaťák jsem vlastně nechodil, ale v průběhu vlastně té střední školy, tak jsem začal dělat jako nějaký amatérský divadlo s kamarádama vlastně z té školy a s bráchou jsme pak začali natáčet takové jako svý vlastní filmy. to Ještě vlastně YouTube bylo úplně v plenkách, takže to nebylo moc kam dávat. Hmm. Takže to bylo spíš tak jako pro kamarády. A uh, nějak takhle jsem se k tomu dostal, no? hmm. jako vlastně po vlastní ose. A nějak tak vždycky jsem asi to v sobě nějak měla. Říkal jsem si, že bych jako chtěl být herec, uh, ale v zároveň jsem chtěl být kosmonautem, chtěl jsem být popelářem, pochopitelně, když hmm. jsem byl malinký, a s těma právama to bylo opravdu neúplně vážně myšlený, ale spíš šlo o to, abych jako ukázal, že tak nějaký, něco se mnou jako možná bude ještě jako po té pod, tý, pod, pod tý střední škole, ale nebylo to fakt asi, jako, že bych se nad tím skutečně nějak jako hodně zamýšlel. na tu damu jsem se pak začal připravovat a tam jsem se jako chtěl dostat. Takže vlastně se mi splnilo to, co jsem chtěl. A proč vás tatínek od toho zrazoval? No, protože je to dřina a je to těžký chleba. A má velkou pravdu táta, bo měl. A uh, já jsem rád, že jsem se vydal tímhle tím, směrem. Uh, ale říkám, no, je to těžký. Všichni to mají těžký. Všichni umělci, kteří se vedají tady na tuhle nejistou jako cestu a uh, ta škola je vždycky taková plná emocí, je to hrozně rychlý. Člověka to tak jako vezme, vstucné, semele a pak to vyplivne s nějakýma ideálama, ale pak je to najednou těžké uh, těžký se srovnat s tím, že mm, těch lidí, kteří tu práci chtějí taky dělat, tak je hodně, takže ta konkurence je velká a uh, člověk je neustále posuzovaný někde a Říkám, no, tak je to, mm. pak ta uh, realita je prostě takový tvrdý náraz, jako pro, myslím si, že takhle to měli všichni mm. i mý spolužáci, jako z domu. A kdybyste věděli, že ta realita je taková těžká, šel byste do toho znovu? Asi jo, protože ono tak, ta práce je nádherná. Pak když jako už jsou nějaký ty hezký projekty a je to rozjetý, tak navíc, když se to třeba povede, tak ta odměna je jako v tomhle tom úžasná. A že člověk může být kreativní, může být součástí nějakého kreativního týmu, vytvářet si nějaký projekty, já jsem v pozici, že můžu jako si říct vlastně, co bych chtěl dělat, tak to je hezký, ale možná i třeba v mé pozici je to o to složitější, že ještě pak mám jako zodpovědnost za spoustu lidí a konec konců i za finance v té firmě. Takže mhm. to, je, to je složitý. No a na ty, třeba na ty příjmačky jako takový, když se ještě vrátím k příjmačkám na školu, jak moc zasahoval třeba, to jsou možná otázky, které jako zaznívají hrozně často, jak moc uh, zasahoval třeba táta do těch příjmeček? Připravoval on, nebo vlastně? vůbec vlastně? Ne. Úplně z ne? Táta se úplně od toho odstřich, Ten, Já jsem mu říkal, že chci jít na damu a říkal, a co jiného ve škole? Mm. <laughs> jako ne, prostě mm. se se mnou vůbec o tom nebavil a to šlo úplně stranou. A, a připravoval jsem se u Johanky Tesařové, která. A vlastně tou dobou hrála u nás v divadle v jednom představení, nebo ve už ty hrá. A vlastně nebýt jí, tak si myslím, že bych se tam možná ani nedostal jako na tu školu. Že tam mě tak jako provedla vlastně těma kolama, těma různým, co jsme si měli připravit, ty monology a takhle. A, ale to mě fakt bavilo, jako no. Takže jako já jsem asi v opravdu skrz, v jádru skrze jako kreativní člověk a um, divadlo je opravdu něco, co mě nesmírně baví a naplňuje. A nejenom ho dělat, ale i pozorovat. Takže buď to tady v Praze, ale hlavně teda já tíhnu k zahraničí a to buď teda West End v Londýně, anebo New York. No, k tomu se taky dostaneme brzo, určitě, i tady k téhle části. Ale já jsem si vždycky ještě k tomu herectví říkala, jak na jednu stranu to člověk může mít se známým jménem lehký a zároveň i jako těžký. Co si myslíte, že je Vlastně v tomhle případě, jestli to bylo prokletí, nebo vlastně to pomohlo já si myslím, v něčem? obecně, že to je prostě stigma, jako, hmm. se kterým se člověk musí vyrovnat. A nejenom já, tak těch lidí, kteří mají zázemí herecký nebo umělecký a hlásí si na umělecké školy, tak je i víc. A myslím si, že to stigma je především spojeno s nějakým očekáváním velkým nebo nevelkým, to je jedno, ale prostě tam je nějaké očekávání od lidí, od těch, se kterými člověk spolupracuje, ale i od těch pedagogů v rámci té školy. A to je takový jako svazující a to bylo takový pro mě nejtěžší se z toho jako nějak tak jako dostat. Um, možná jsem si to třeba dělal jenom já sám, ale um, většinou člověk to cítí, jako že když někam přijde a je to, aha, tady je mladý pan Hezmánek, tak jsem zvědavý. Jako, jo. Um, to je tak jako netěžší se naučit to hodit za hlavu a vlastně jít jako svým stylem a svojí cestou. Protože o to těžší to bylo, když se začalo dařit. Ne? Možná ještě tak. To spíš pak, když se daří, tak uh, spíš v člověku se probudí takový ten pocit, jako že OK, tak to za to stálo a to, že jsem si to nějakým způsobem, jsem na to měl nějaký názor a tak asi jsem se ho obhájil. Tak spíš mm -hmm. to potom člověku nějak tak dojde tak, tak to gratuluju. <laughs> Určitě to asi nebylo jednoduché. vlastně v kombinaci s těma ostatníma, jak to mám říct, profesema v rámci toho divadla, kolik, nebo divadla vůbec jako herectví i ve spojení, kolik toho jako dělá, to je, to je strašně moc, je tam jako divadlo, ale i film, seriály najednou. Potom i úplně jako jiná forma v rámci toho, že teď vedete to divadlo. To bych řekl, že to je teď jako pro mě jako hlavní. Um. My jsme vlastně s bráchou převzali divadlo uprostřed, uprostřed covidu v roce 2021. Takže teď rozjíždíme vlastně čtvrtý rok. A uh, to, že jsme to začali dělat v covidu, tak uh, to bylo opravdu jako rovnýma nohama a jakože nauč se plavat <laughs> v tom. A to bylo jako těžký a um, to, že jsme se tím prokousali tím obdobím, který bylo složitý pro všechny pochopitelně, nejenom jako... Pro herce, ale tak se to dotklo celé naší společnosti. Ale těch divadel, jako především, protože tam se to úplně zastavilo ten čas a ty lidi, kteří se do té doby živili jenom tím, tak najednou byli úplně nabuben. Tak uh, hlavně uh, za to může teda brácha, že ten vlastně se dal na řešení veškerých těch finančních záležitostí, uh, podpora od uh, MPO. Který, která vlastně my, my spadáme ať jsme jako divadlo, tak ne pod ministerstvo kultury ale pod ministerstvo průmyslu a obchodu a tak tam nám tehdy pomohli a, a vlastně jsme to přežili a těžko na cvičišti lehko na bojišti možná, tak teď, teď je ta situace lepší, je přehlednější a líp se nám dýchá. A, a, a máme teda nějaký vize, který chceme v divadle realizovat a, a jsem rád, že jsme to přežili. Jako, samozřejmě se nám honily jako černé myšlenky v hlavě, co jako s tím. A, a tak jsem rád, že, že, ta loď jako stále pluje. Ka já se zeptám, jak se stane člověk ředitelem divadla? Jak <laughs> <laughs> <si> to stane? <laughs> no, tak buď to, člověk zdědí tu firmu takhle a pak se s tím musí popasovat, i když naši nám jsou samozřejmě jako rádci v mnoha věcech tak na druhou stranu už jako nechceme tím uh, zbytečně zatěžovat a pochopitelně si to děláme jako i nějakým svým vlastním stylem. Ale jinak člověk musí především mít v sobě nějaký náboj a hroznou touhu jako něco dělat a něco vybudovat. A tohle uh, v tom prostředí uh, ještě jako u nás je složitý, že my fungujeme jako SRO a... Jsme jako ve, ve velké konkurenci pražský um, jednak dalších teda jako SRO, jako uh, firm, který dělá divadlo, ale pak jsou samozřejmě divadla, které jsou financované od města, jsou to příspěvkové organizace a tam je to hrozně jako složitý být jako v nějakém konkurenčním boji, protože ty podmínky jsou úplně prostě diametrálně odlišné pro tu existenci. Takže hlavně to chce ohromný nadšení a nasazení jako, a takovou jako víru v to, co ten člověk chce dělat a že si tak chce jako realizovat. Že je to vlastně taková sebevražda trošku. <laughs> Ale říkám, pak když se něco povede a ty projekty mají nějaký úspěch nebo rezonují mezi těma divákama, tak to samozřejmě za to stojí jako. Pojďme se podívat na tu profesi jako takovou pro naše posluchače, protože nás často poslouchají lidé, co se zajímají o divadlo a chtějí se o něm dozvědět více. Tak co všechno má takový ředitel divadla na starosti? Pff, tak teď jsou dvě ty pozice, nebo většinou to funguje tak, že je skutečně ředitel divadla a pak je umělecký ředitel. Ředitel divadla má vlastně pod sebou, když to přirovnám, já rád to tak přirovnávám, že je nějaký podpalubí, a pak je to, co je nahoře. Tak umělecký ředitel je ten, co to má to podpalubí, to, co se tam jako vytváří ty představení, ty umělecké projekty, vyjednává podmínky pro herce, je s nima v kontaktu a řeší vlastně to, co se vytvoří, a to se pak předá nahoru, a tam už to pak vlastně prodává a řídí ten provoz, ten ředitel divadla, který Uh, má pod sebou obchod, má pod sebou marketing, má pod sebou kancelář, uh, finanční plánování, strategii. Um, nějak tak, jako, tak to, to je asi zhruba nějak tak jako v kostce. Uh -huh, takže vlastně ředitel divadla řídí takovou jako firmu a ten umělý šéf tak. prostě řeší to ostatní, to jo, umění. Jo, jo, jo. Ale mno, mnohdy řešení. se to i prolíná, jako... Uh -huh. Když se koukneme například Městských divadel, tak tam vlastně, když byl tandem Ondřej Zajíc a Petr Svojtka, tak um, oni vzájemně režírovali jako si ty věci a um, takže vždycky to je jako trochu na domluvě, jak si to ty lidi jako rozhodějí. ale řekl bych, že nějak takhle jako všeobecně to funguje zhruba. Mm -hmm. No a když, když se bavíme teď čistě o tom o vedení toho divadla a vůbec nějaké dramaturgii toho divadla, vy tam vlastně nemáte jenom činohry, tam pokud se nemýlím, tam jsou i najednou muzikáři. Mm -hmm. uh, jeden nejmenovaný, na který mám záluzk. Uh, tak um, a jaký to je ten nejmenovaný? <laughs> ten jako mám ráda, ten pro ten mám slabost vůbec všude. Kabaret nebo Cikáni jdou do, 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 do nejlepší? Do ne. jo, jo. To, to je taková moje jako srdcovka už od dětství. Mm -hmm. Ale právě to, jaké já vlastně, nikdy jsem osobně ještě v tomto divadle nebyla. A já, no, a já teď vlastně jako člověk, který jsem zvenku, si říkám, jaká je hlavní, dejme tomu, nějaká dramaturgie toho divadla, kde jako čerpáte, nebo co je vaším jako cílem, kdo je váš divák, vlastně hádám úplně všichni. Já bych řekl, že v tomhle tom smyslu jsme trochu jako navázali na naše, nicméně pro mě je skutečně blízké jako činoherní divadlo, které je založeno na hereckých výkonech, ale zároveň tou ambicí té dramaturgie je nejenom jako pobavit. Takže Um, snažíme se najít tituly, ve kterých jsou nějaká jako témata společenská, který, která jsou reflektovaná buď to jako komedii nebo třeba v muzikálu, takže když řekneme muzikál, tak především je to třeba kabaret, který děláme, který skutečně hodně rezonuje jako dnešní dobou a tím, co se děje ve světě. A no, vlastně no, v té režii, kterou dělal Adam Skala a dramaturgy Krištofa eh, Pavelky, tak to se do toho jako hodně promítlo. V rámci teď činohry jsme měli premiéru představení Berlín Berlín, což je komedie, která je francouzská, ale nebo je to o dvojici, která se snaží utéct z východního Berlína na západ. A, a takže to téma v sobě taky nese jako opravdu a, něco, co je dneska hodně vnímáno, nějaký boj jako za svobodu, a, pochopitelně jako nějaký totalitní režim a co to vlastně znamená. A zrovna tady je to hrozně vtipně jako přetavený jako v tu situační komedii, což už u nás byli lidi a říkali jako tak názor byl tak, jestli je už čas na to řešit třeba tohleto téma, které se skutečně týká jako nás, my, co jsme byli vlastně ten, ten východní blok, Um, tak jestli na to je čas jako si z toho už dělat srandu, ale já si myslím, že je na to právě čas, protože uh, i, i kvůli tomu, co se teď děje ve světě, pochopitelně Ukrajina a uh, ty tlaky jsou samozřejmě odevšud, jako cejtit, uh, tak to, že se to pojme nějak jako komediálním způsobem, že se u toho člověk zasměje a hlavně myslím si, že z toho činí nějaká ta obrovská absurdita třeba, jo, v rámci tohohle představení, tak uh, to, je, to jsou věci, které mě zajímají a, a věci, které bych chtěl jako, nejenom jako tohle tematicky, ale když ty představení v sobě mají nějaký takovýhle téma, tak si myslím, že to je um, tak zaděláno na úspěch, ale hlavně většinou ty témata pak jsou krásně, maj, mají potenciál vytvořit uh, činoherní představení, kde je nějaká jako silná situace a pak je to i pro ty herce samozřejmě zajímavé. Řešíte nějakou, třeba když přichází recenze nebo zpětnou vazbu? Řešíte vůbec třeba negativní zpětnou vazbu? Jak? Tak pochopitelně recenze čteme a uh, řešíme tím způsobem, že si na to sedneme, nějak se pobavíme. Um, já třeba když dám zase za příklad, jak to funguje v zahraničí, tak tam vlastně není. První uvedení není pre, premiéra většinou, ale jde o takzvaný previews, kdy vlastně to není ještě v režimu toho, že to představení je skutečně uvedeno. A mm, myslím si, že to tady chybí, že, a teď budu citovat tátu, ten říká, že vždycky představení dodělají až diváci, a já si myslím, že to je pravda, že lidi to, nebo herci s režisérem to zkouší dva měsíce ale pak chybí ta reakce a většinou ty představení pak skutečně dostanu na kvalitě až v průběhu jako času, kdy tam probíhá nějaká komunikace s tím divákem a už se ví, kde se člověk, člo, jako divák, člověk dojme, kde se zasměje. A já si hlavně myslím, že to divadlo má fungovat především jako pro diváky a jsou experimentální scény nebo pracoval jsem i s různými režiséry, umělci, který uh, toho diváka dávají trošku jako stranou a že hlavně chtějí jako to pojmout tak, jako že chtějí říct nějaký názor a na něco poukázat, což je dobře, ale myslím si, že vždycky to je dělaný jako pro toho diváka, aby to nějak jako tento pak hlavně si nějak zpracoval a ně, něco si od toho odvodil. No a takže uh, recenze Samozřejmě čteme a pak už se do toho teda jako hůř šahá. Když už je to představení jako hotový, tak uh, jakože bychom něco přeskušovali, to ne. Ale uh, myslím si, že každý si to nějak tak jako z toho něco vezme, nad něčím se zasměje a uh -huh. někdy třeba, když je pochválený, tak uh, pak je za to i člověk rád. Tak asi je důležité taky, jestli si zatím stojíte, že jo? Protože pokud no jasně. Stojíte, tak... jo, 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 To je, to to je, to je taky důležité. recenze prostě Prčitě. potom třeba? Nemusí být tak vypovídající. A tak třeba bylo nějaké představení, nemusíme jmenovat, které jako doslova třeba dostalo jako bídu, jak se říká, že opravdu jako jo, jako z jednoho názoru se člověk nemusí nic dělat, ale vlastně něco, co třeba má ty ohlasy jako fakt špatný a člověk opravdu... A to dělí. ještě záleží jako ohlasy od diváků nebo a prostě... Ohlasy a od diváků a nebo uh, odborná kritika, nebo hmm. to můžeme nazvat? Takhle to řeknu. Um. Už jsme udělali představení, které jsme museli po pár reprízách stáhnout, ale jako upřímně si myslím, že to nebylo jako jenom kvůli tomu, že by to bylo nějak jako kvalitně špatně. A teď se dostáváme už trošku na tu hranu, jestli si člověk zatím stojí. Mm. Ale třeba my jsme prostě s tím stylem toho fungování, jako divadlo zábradlí a teď jako to SRO, tak je skutečně odkázaný na prodej hlavně jako z lístků. A my potřebujeme, aby se to prodávalo a když se to neprodává, tak prostě v tom člověk zahučí jako šílenýma jako penězma a pak už to, jestli to je umělecky takový nebo makový, tak v jednu chvíli to už vůbec není na pořadu dne a spíš jde o to, jaký jsou ty čísla, jestli to je prostě mm -hmm. ty červených nebo zelených. Jo, tomu rozumím, to dává smysl, mm -hmm. že No to určitě dává smysl. Zase jako člověk to musí nějak řídit. A to se právě zase dostáváme k tomu řízení, že jak moc rychle takovouhle změnu můžete vlastně udělat v rámci spolupráce, že se domluvíte s herci a pak řekneme, promiň, už hrát nebudeš, nemá to úspěch. Kdy, mm. Jo, Jak vlastně se takhle tyhle věci řeší? Pff, <laughs> jo, tohle je hrozně jako takový téma, který je... Ne, ono to se musí jako řešit vůbec jako v rámci těch divadel. Protože doteď je úsus takový, že v divadlech se zkouší zadarmo. A ty herci se zkouší zadarmo. Režiséři pochopitelně ty na to mají. Za to mají honorář, což je právě trochu nefér, vlastně ve výsledku, že ty si na tom odvedou tu svoji práci premiérou to předají a tím to končí. A pak mhm. už se musí starat ten producent o ty lidi bohužel tady není žádná jakoby podpora, která by mm, nějak jako jela uh, ve spolupráci s těma producenty. Teď se bavím hlavně o nějakém jako hereckém odboru, kdyby třeba byl nějaký fond pro a já nemám vůbec proto řešení, protože to je tak jako strašně krkolomný problém. Um, Venku to prostě funguje tak, že ty lidi jsou na smlouvě a normálně tam se hlavně hraje i v blocích třeba, když budu brát za ten příklad ať tou Anglii nebo, nebo Ameriku, tak tam, když se herci dostanou na smlouvu do nějakého představení, tak jsou placený týdně a ne za představení a vlastně jsou krytý po celou dobu té práce. A teď si nejsem jistý, jestli tam je jako úleva z toho, že který si zkouší a ještě si nehraje, nebo jestli to je za stejnou cenu prostě od, od začátku, kdy nastoupí na první zkoušku do, do té doby, kdy, kdy je deníra. Um, tady to prostě zohleděný není a je daný prostě takový úsud, že se to naskouší a pak ty lidi si to obehrajou. A u nás jsou představení, prostě, které se hrajou i 20 let, i díl, tak tam pochopitelně už je to úplně jako uh, několikrát zaplacené to představení a pro ty lidi už to pak, i hlavně to souvisí s tím, že to chtějí dělat, že to je nějaká jako radost pro ně. A, a pochopitelně hlavně furt se bavíme o tom, že na to musí chodit lidi, to je prostě hmm. základní jako faktor. No a stalo se prostě, že jsme naskoušeli představení a po osmi reprízách to šlo pryč a hold ty, ty herci na tom byly jako nejvíc bytý. No. A uh, což nás to staví nebo mě do pozice jako hrozný, protože je ten tlak, protože vím, že my na tom prostě proděláme úplně jako všechno, protože tam je samozřejmě ohromná investice v rámci toho tý přípravy, teď scénografie, scénograf, hudba, když se do toho dělá, tak ta investice je opravdu jako velká, to se bavíme. Je to různý, kolik to může stát, ale řekl bych, že v průměru od, nebo půl milionu výš. A tam se už pak musí počítat, kdy se to vrátí a to už pak hlavně dělá teda ten ředitel divadla, že ten umělecký šéf to vymyslí, předá, no ale taky se nemusí povíst, no. A... Takže vlastně je důležitý u toho prostě strategicky přemýšlet, aby si to člověk no. dobře naplánoval, aby se toto třeba nestalo. Jistě, no, tak se musí najít titul, který hmm. už z principu nějak uh, se dá počítat, že, uh, že ta hra je prostě dobrá a že, že bude divácky jako zajímavá a uh, ale i, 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 to, i to, když se stane, tak prostě třeba se nesejde ten tým, um, je na to málo času, něco se podcení a ve výsledku prostě to pak skutečně řeknou ty diváci, no, jako, mm -hmm. tak ty, ty, to, ty to určí. Ani jako... ne tak ty kritici, i když samozřejmě ty diváci se taky třeba orientují podle toho, ale člověk cítí jako jak, um, um, nějakou tu zpětnou reakci a když se to hold neprodává, tak pak je problém. No. Mm. Jako vždycky si může něco pokazit. Jo, jo, jo. Mm -hmm. Ale jsem jisto, jistě přesvědčený, že se ta, ten systém by měl nějak prostě přenastavit a ty, ty herci prostě by měly být placený prostě mm. za, za to zkoušení. Ale zároveň neřiš... na druhou stranu říkám, že my to prostě mm -hmm. si to jako nemůžeme jako dovolit. No. Mm -hmm. to mm -hmm. Pak bychom naskoušeli mm -hmm. třeba jedno představení za, za ten rok. Jenomže v rámci toho fungování a toho nájmu, který jako máme, tak uh, to je pak jako likvidační. Uh -huh. Já myslím, že nějaký status umělce ne? se uh -huh. jako je řešil se řeší nebo status řeší? umělce, jo, jo, jo. Jo? To je jako velká už dlouho letá jako debata a uh, ten covid to hlavně ukázal, že vlastně tohle z to, co chybí, uh -huh. takže to je úplně šedá zóna vlastně uh -huh. pro úřady kolik lidí vlastně pracuje v kultuře a co to vlastně vůbec znamená jako práce v kultuře. A v době, kdy ty lidi jsou aktivní a ty peníze vydělávají, a takže platí daně, tak když pak jsou od toho odstřihlí z nějakého důvodu, tak ten stát se o ně vůbec nemůže postarat. A takže to, že nějaká změna musí proběhnout, tak to je v nějaké takovéhle jako spolupráci mnoha jako složek, a pochopitelně ti producenti si zatím nesou největší risk a tak je to jejich business, tak jdou do toho a pak když se to povede, tak na druhou stranu zase po právu na tom mají možnost tak si vydělat nějaký peníze. Mm -hmm. No, když jsme se tady bavili o těch číslech, to mě moc baví tohle téma. Jo, ne, mě moc no. ne. <laughs> mě baví spíš zkoušet teda. Jo, tak se třeba taky zase dostaneme, ale ne. Um, a můžu se ještě zeptat na takovou věc, uh, co se týče i jako těch uh, inscenací jako takových a to, že to musí být zajímavý titul, uh, souvisí to i s tím, že uh, vůbec k tomu obsazení jako takovému, že to jsou ty tváře, které budou taky prodávat souvisí to, nebo jak moc v tuhle chvíli takové divadlo může dávat šanci někomu, kdo je třeba jenom dobrý, ale není známý? Jak k těm hercům přichází? Tisíc otázek v jedné. No, uh, tak pochopitelně v rámci toho, co děláme my, tak je důležitý tam mít někoho... Uh, kdo má nějaký jméno a je atraktivní pro ty diváky. Ale zároveň chceme dělat s lidmi, kteří jsou prostě jako, fakt jako profesionálové a kteří jsou jako šikovní. Takže ty lidi jsou na té pozici ne kvůli tomu, že jen tak prostě najednou se tam dostali, ale protože opravdu dělali jako slušnou práci v životě a tak na té kariéře pracovali. A tak takovýhle lidi musí být pro nějaké fungování toho, co děláme my, tak jsou jako podstatní, skutečně. Pak jsou ale tituly, který, já nevím, řekl bych třeba ten Kabaret, tak tam, tam to je muzikál prostě, který jako všichni znají, nebo kdo je jako fanoušek muzikálu a kdo zná, prostě ty, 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 ta hudba je, to jsou prostě evergreeny, že jo? To je prostě lidi to jako znají a m, tak tam je zase už se dá kalkulovat s tím, že když se udělá takovýhle titul, tak lidi to bude zajímat už prostě z podstaty, že ta hudba je hezká že tam je jazzový orchestr, tak tam se třeba dá už kalkulovat trošičku s něčím jiným že si tam dají prostě pozvat lidi, který uh, skutečně vzejdou z nějakého konkurzu, což se vlastně stalo a třeba se to dá doplnit ještě nějakýma dalšíma jako jménama jo. A, takže je to vždycky takový projekt od projektu a prostě je, je tam nějaká takováhle prostě politika toho, jako, jak to jako dát dohromady a jak to namíchat, prostě ten koktejl a ten recept je prostě vždycky někde ve vzduchu. No. A jak k těm různým umělcům přicházíte? Je to, že občas konkurs nebo jakým způsobem na ty správný lidi? Jako kdy Když jsme hled? dělali muzikály, tak tam vždycky konkurs byl a bylo to i Myslím si, že to je zdravý naprosto prostě pro toho režiséra vidět prostě množství nějakých lidí a tam třeba se objeví fakt několik jako skvělých lidí, ale záleží i na nějaký chemii toho souboru nebo jak ty lidi prostě vypadají, co je vhodný pro tu roli a když ten s tím bude takovejhle, tak jak tomu udělat kontrast, aby to vypadalo takhle a to už je teda jako hodně v rukou toho režiséra, jako, takže tam je pak nějaká důvěra, která se jako předá a uh, vlastně ten kapitán toho projektu po toho zkoušení je ten, ten režisér a jako na, na něm je uh, ten tlak a uh, je vždycky velká otázka, jako do jaké míry do toho může zasahovat pak producent v rámci, a to myslím si, že se bavíme jak o divadle, tak o filmu a dokdy je to vlastně skutečně, tak jsme ti dali tu důvěru a uh, teď z toho něco jako vytvoř, no. tak to je pak, myslím si, uh, že to ukáže, ne, nebo respektive to ten člověk, který ho najmete jako režiséra, tak pak většinou za sebou už něco má a uh, to jsou ty kredity a nějaká jako vzájemná důvěra spolupráce, jak si ty lidi sednou. Takže i tohle to pochopitelně hraje nějakou roli v tom, když se vybírá co a s kým. No... Um ty si tady už opakoval, Já jsem začala tykat. Já. Ne, v Já jsem tak. Já vlastně... Mě to nevadí. V pohodě, si můžem tykat. No, tak jo, to jsem Já tak nenásilně éteru. Ale mě by zajímalo a hlavně um, i ta tvoje historie, co se týče, právě jsi tady zmiňoval Anglii a Ameriku, hmm. takže jiný přístup a především i to, že si, já jsem to teda četla správně, studoval uh, nějaký semestr v, rám v rámci Damu uh, v New Yorku, takže tam ten přístup herecký Uh, přesně si srovnával. Jaký je základní takový rozdíl? Už jsme si to trošku jako nastínili. V tom v Česku a v tom... Jasně, ne, tady v Čechách, nebo v naší části Evropy, a řekl bych, je to jak Čechy, tak v Slovensko, nevím, jak je to v Polsku teda... Um, i v Německu to možná jsou jako soubory, kde to, nebo určitě to takhle funguje, jak to funguje u nás. Je prostě repertoárový styl divadla, Kdy je nějaký soubor, kam se chodí do angažmá, a je to jeden celek nějakých herců, umělců, kteří vlastně spolu neustále pracují na nějakých představeních. A tomu je vlastně podmíněná i ta škola nebo to studium. Takže po talentovkách se dostaneš do ročníku, který je neustále spolu, a vlastně dohromady něco vytváříte, a vlastně eh, po tom, co tu školu dokončíš, tak. Vlastně bys měla být připravená na to, že když do nějakého angažma, anebo třeba ten ročník si spolu utvoří nějaký divadlo a dál spolu tvoří. A v Americe a i v té Anglii, tam dřív to takhle existovalo, nebo aspoň v té Anglii, v Americe vlastně nevím, jestli vůbec, tam to takhle není, tam se prostě udělá jeden projekt, do kterého je obrovský konkurs a někdo se má to štěstí, že se do toho dostane, pak se to hraje v nějakém bloku. A to představení se pak ukončí, ty lidi zase jsou na začátku vlastně, kromě toho, že mají za sebou ten velký kredit a je to jedno, kde to je, jestli to je nějaký divadlo mimo New York, nebo jestli to je Broadway, tak prostě si může napsat, že dělal tu a tu roli někde. No a s tím se pak hlásí dál do dalších jako projektů. A, takže ta škola, já jsem byl na Lee Strasberg Theater and Film Institute v New Yorku, tak ta škola fungovala tak, že já jsem si vybral svý vlastní předměty, které jsem v průběhu toho semestru chtěl dělat. Zároveň tam byly nějaký hlavní předměty, které jsem musel dělat, což byla Strasbergova metoda. A nad rámec toho jsem si vybral, tyjo. step jsem tam dělal, i když teda nejsem jako stepář, ale tak nějaký základy jsem tam pochytil a to mě jako bavilo. Nikdy se nedělal muzikál, takže jsem si řekl, teda, tak já to zkusím tady prostě, takže jsme dělali nějaké jako muzikálové vystoupení na konci toho semestru. práci na kameru. A, vlastně jsem si to tak jako namíchal, jak já jsem chtěl a na nějakých předmětech jsem se vídal s lidmi, kteří byli na těch jiných předmětech. Někde si to lidi vybrali ten předmět po třeba, nebo až druhým rokem, když byli na té škole, já jsem tam byl na jeden semestr, takže je to tak jako namíchaný, že vždycky se tam člověk potká s někým novým, ale především pracuje hlavně jako sám na sobě, že nepracuje jako v týmu, jednolitlým dlouhodobě a takže tohle je jako největší rozdíl. Ty jsi řekl Strasberg Technika, můžeš to trošku rozvíct? Co to jako znamená? Mm, jo, jo, jo. Strasberg uh, vlastně přišel se svojí metodou a uh, těch lidí, kteří přišli s, nějakým, s nějakou metodou, a doteď jich je jako mnoho, a existuje v té Americe spousta škol. Prostě uh, Lee Strasberg, Stella Adler, Meisner má prostě vlastně svoje studio. Je tam fakt jako nespočet a tu a tam se vždycky objeví někdo nový, kdo má svoji metodu prostě. Ale tak ten Strasberg uh, přišel s něčím, co hodně jako navázalo už scéná Stanislavského. Uh, takže jde o nějaký jako, psychologický prostě prožívání uh, věcí, které už člověk jako má za sebou a na základě toho si asociuje, nebo respektive při, tom, při té při herecké práci si asociuje nějaké emoce s tím, jako co prožil. A vlastně k tomu ještě, jako aby se to stimulovalo, tak vlastně vymyslel nějaký druhý cvičení, který se pravidelně cvičí na té škole a vlastně člověk si to tam jako nabere a vlastně pak by to měl používat i v průběhu toho kariérního života. A, mm, tak já jsem tam byl na semestr a opravdu jsem si tak jenom tak jako nasával lehce, co to znamená. A, ale třeba gro té metody je to, že, a myslím si, že to je univerzální věc, že ten herec musí být jako absolutně uvolněný, k tomu, aby byl jako tvárný a aby mohl být jako uh, pravdivý. Tak uh, tam byly nějaké takové jako cvičení, jako takového konstantního uvolňování se uh, na, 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 židli, což jako vypadá, vypadá to fakt šíleně, když tam člověk přijde poprvé a vlastně jako s tím není seznámený. Já jsem si říkal, co tady dělám? to <laughs> je prostě úplně mimo. <laughs> tam lidi, kteří se svíjí na židli a do toho jsem tam jako křičej. A, ale myslím si, že to má nějaký význam, smysl, ale vlastně, jak jsem říkal na začátku tady týden z té tý kapitoly o, o nějaký metodě, člověk si, myslím, musí na, ve výsledku přijít na svoji vlastní jako nějakou metodu, na svoji práci. A je dobrý, aspoň u toho herce, jako konstantně ochutnávat někdo, ně, někde jako něco. A myslím si, že tady je trošičku v Čechách to nastavený tak, že člověk, když vyjde z té školy a ideálně se dostane třeba do, do, do nějakého angažmá, tak tam vlastně mnohdy končí nějaký takový jako větší osobní rozvoj v tom, že lidi pak už mají to místo a pochopitelně se vyhrávají a ty role samozřejmě jsou náročný a člověk se v tom taky naučí. Na druhou stranu, tady my máme ohromnou možnost, že když člověk se dostane do nějakého angažmá, tak na rozdíl od těch amerických herců, tak to furt dělá jako tu práci. Tady prostě je na nějaký projekt, to skončí a pak je fakt jako třeba dlouho nic a tady člověk jako to dělá jako neustále, což je, je samozřejmě ohromná příležitost jako pro, pro nějakou jako hereckou kariéru. Uh, ale to, že by jako lidi nějak jako vyhledávali že se naučí hrát na nástroj kvůli něčemu, že chodí na step, aby byly univerzální, nebo že chodí prostě na zpěv pravidelně, tak myslím si, že určitě tady jsou lidi, kteří to dělají, ale myslím si, že z té většiny je to spíš jako menší min procento jako lidí, kteří se dále jako v tomhle tom rozvíjejí. Teď docela je fenomén jako různých, nebo tak tak vnímám uh, různých právě kurzů, workshopů, uh, se mi lidi ze zahraničí a myslím si, že pro nás, jak někdo prostě, kdo je z Anglie a kdo je z Ameriky, tak na to se musí jít, protože oni vědí, jak se to dělá. Ale um, na druhou stranu to jsou mnohdy lidi, kteří jako za sebou mají jako uh, velký projekty a je to důležité, prostě si říkám, něco vyzkoušet jako ode, ode všeho, nějaký nějakou část, nějakého přístupu. Takže patříš uh, k těm lidem, kteří se jako neustále udržují, samozřejmě. Já teď vůbec k ním nepatřím, protože já mám na hrbu to divadlo. <laughs> teď Aha. na to nebyl čas. Jako. Mm -hmm. Ale jinak uh, jinak jo, uh, snažím se vyhledávat nějaké workshopy. Uh, tak třeba loni jsem byl v létě um, na, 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 taky na semestru vlastně takovým na kurzu a vyzkoušel jsem si scénaristiku. A to bylo třeba strašně zajímavý a dalo mi to úplně vhled jakoby jiný do toho, jak jako vlastně se vytváří film a jaký jsou zákonitosti pro, pro film a vůbec pro strukturu příběhu. A um, i takovýhle kurz se hodí určitě pro, pro herce, jako, protože zase na tom vidí úplně nějaký jiný přístup a být schopný rozpoznat nějakou dramaturgii toho příběhu a uh, jak funguje dialog a. Uh, pak člověk má možná i právo něco hodnotit, jako nějaký, jako že tohle to se mi nelíbí, jak je napsaný a nelíbí se mi to, protože a už může říct, proč třeba. Mm -hmm. oh. Jo, jo, jo. No ale když vlastně jsme se ještě bavili, ta Anglie, Amerika, vlastně všechny ty jiné země, když se bavím o tom, jako, čistě přístupu jako takovým, ne to v tom, co nabízí, ale v tom přístupu jako k herci nebo k nějakému tvůrci, jestli jako Česká republika nebo Amerika, Anglie, jestli tam i jako ve vedení jako takovém třeba byl i nějaký rozdíl značný. Ne? Jako ve vedení čeho? No, ve vedení herce, dejme tomu, když ty tam byl třeba semestr a přijde a vlastně mm. pracuje se tam úplně stejným způsobem nebo okay. ty herci tam nemají práva. Já jsem dělal několik projektů <laughs> to je dobrá otázka. je si mají menší práva. <laughs> Žádný práva. <laughs> Děku, tak to by bylo zase téma samo o sobě. <laughs> uh, myslím si, že hodně záleží na, je to podobně jak tady, záleží prostě na tom, jaký je ten režisér a jako jak on si ty mantinely určí. Uh, viděla jsem dokument o tom, jak pracuje sam Mendes a je to jinak, než pracuje prostě můj kamarád Guy Roberts, který tady dělá právě Shakespeare company. Uh, je to jinak, takhle se mnou pracoval na Lee Strasberg, já jsem tam udělal takový interní konkurs na nějaké představení v rámci té školy, takže ten, to byl britský režisér, se kterým jsem tam dělal, tak to byl úplně jiný druh práce, který úplně ujížděl na tom psychologickém herectví. Um, je možný to, že ten rozdíl je třeba, že většinou v té Americe jsou ty herci, projdou tím konkurzem a už jsou najatý kvůli tomu, že mají nějaké kvality a už jim vlastně nikdo nechce říkat, jako jak to mají dělat. A vlastně spíš se od nich očekává, že oni jsou ty tvůrčí, prostě tou tvůrčí složkou a musí s něčím sami přijít, protože to je jejich vlastně práce. Z herci, tak jako mi něco tady zahraje na bídni. A ten režisér je spíš pak jakoby um, takový jako sochař, který to tak jako opracovává, jako jo, to, co tam vlastně před ním jako vzniká a samozřejmě vede nějakým způsobem, nějakým stylem, mm -hmm ať už je to nějaká jako explikace toho textu, nebo jestli to je v úzký spolupráci třeba se scénografem, jak to představení vypadá, ale většinou je to, se od těch herců očekáváné, že někdo bude vodit za ručičku a že jim bude říkat, jako kde co, jak mají dělat, jak mají stát. A, a, vlastně ten herec je tam podle mě hodně vnímaný jako ta zásadní složka tvůrčí. Společně i s tím jako uh, režisérem. A, mm, tak možná to trošku uh, jde ruku v ruce i s tím stylem divadla, který se právě dělá tam a tady. Já zase znám američany, který třeba tam odsud utíkají a chtějí být tady, protože jim to přijde, že tady je to méně svázaný a daleko volnější a že uh, uh, vlastně ten režisér uh, to může dělat víc podle sebe a pak ten herec tam je většinou jenom kvůli tomu, aby sloužil nějaký vizi, a pak ty představení jsou víc tematický víc umělecký, nevím. A, a tak myslím si, že v tomhle tom jako naše české divadlo je jako teď jako hodně bohatý a um, určitě to má jako v sobě tak jako hodně jako potenciálu jako světového. A, a já mám rád vlastně jako Boje, ale asi trošku inklinuju spíš k tomu jako činohernímu, opravdu založenému, kde je fakt jako situace, kterou tvoří právě ty herci. Jako. Tak to jako já mám rád, když je to v tomhle smyslu jako, jako herecky divadelně řemeslný. Ale když se budu podívat na Honzu Friče, jak dělá nějaké své představení prostě ve staváku, na bakantkách jsem byl, tak prostě to se mi strašně líbilo. Jako. A i Ojdypa, jak udělal, a to, to, jsou vize toho režiséra. Prostě. A to je jako silný, tak to je, to, to je jako, uh, s tím se člověk pak setkává samozřejmě na Broadway a na West Endu mím s tím, protože uh, to pak v sobě nese jako nějaký risk ty prodeje, nebo pro, pro, prodeje uh, těch lístků a uh, tyhle ty experimenty pak si tam se, se, se hůř můžou prostě dovolit no, tak protože zase pak už je to money money no, jako peníze. Hmm. No, a jak vůbec vypadá takový všední den člověka, který je jako herec, rež, režisér, ředitel a všechno vlastně dohromady? Jak dokážeš vlastně vůbec jako být na naživu mentálně? No, je to těžký. E, jako třeba teď v tom období, já jsem ani vlastně neměl žádnou příležitost teď něco natáčet. Nevím, jestli se to tak sešlo. Něco teď chystám na, na konec jako tohle z toho roku, ale teď od září, kdybych doteď měl jako ještě do toho práce někde být jako na natáčení, tak já si myslím, že bych se zbláznil úplně. je tam... Je tam samozřejmě hrozně, jako hrozně práce s tou firmou, s tím plánováním. Je to na denní bázi řešení nějakých problémů, ať už to jsou menší problémy, že něco se zničí, tak se to musí koupit. Tak to jsou problémy, že někdo je nemocný a musí se rušit představení a musí se dělat rychlý záskok. Je to taková všeho chuť a vlastně se na to jako nedá připravit. Že člověk si řekne, to je hezký den, tak to nám začal pěkně ten, ten týden pracovní a bum, zavolat telefon a najednou tam je někdo, že je nemocný nebo že je zraněný, to je to nejhorší, když se stane a najednou, takže se nedá večer hrát, tak najednou to člověk musí vymýšlet. Do toho se řeší dramaturgie, ten prodej jako v divadle, tak je toho fakt hodně a jako myslím si, že dělat to jenom jako v jednom člověku jako nejde, že, že, že na to musí být minimálně jako dva lidi, kteří si to skutečně takhle rozdělejí a fungují jako ten tandem a vlastně si, si pomáhají a vytvářejí nějakou tu, tu, tu duši a toho divadla a um, nějakou tu tvář tu dramaturgii a mm -hmm. tak je, je to samozřejmě individuální a tam už je na každém zvlášť, co se komu líbí a není to náročné potom třeba z toho přeskočit do herectví, protože to je vlastně ve své podstatě úplně jako rozdílná činnost. Jo, no tak jako je to už je pak jako za odměnu. <gět> Nejhorší je jako zkoušet nějaký představení a do toho ještě řešit nějaké jako problémy. Takže ty jsi od desíti do dvou, seš na zkoušce, to skončí, a jdeš do kanceláře řešit všechno, co se stalo mezi tím, a pak jdeš večer hrát, a to je, to je strašný. Mě zajímalo, jak s tím jako pracuješ, je to nějaká yoga mezi tím, nebo… Ne, není čas na nic, nic. <laughs> není čas na nic. <laughs> pak potom představení večer člověk zůstane v tom klubu a to pivko a víno, a... A tak tam si člověk odreaguje. A, ale no ne, tak to je, to je na čas. Tak to zkoušení většinou je to na dva měsíce. A uh, to je jako, to je, to je složitý období. A pak člověk má samozřejmě větší možnost uh, udělat nějakou část prostě té práce začátkem týdne třeba. A my, my jedeme prostě formou porad, že si řekneme co a jak, co uh, se musí udělat na další období do, do příštího týdne nebo v, v horizontu třeba dní a tak se rozdají ty úkoly a pak zase příští týden se to celý zhodnotí, co se povedlo, co ne. Takže se to už dá potom nějak jako s tím, a je to pro mě trochu taky nový, protože já jsem dřív, samozřejmě ten tenhle nebyl obor, který bych jako studoval nějakou produkci, ale um, člověk se učí den ode dne a nějak jako těma, těma projektama jednotlivýma. Myslíš, že by ti pomohlo víc, kdyby si třeba tu produkci studoval? Nebo vlastně možná ta praxe je to nejlepší? Co? Člověkám... Asi praxe. Praxe je podle mě jako nejlepší. Škola není potřeba. <laughs> uh, to si nemyslím. Ne. že Člověk by měl mít jako přehled nějaký rámcový o co jde. Ale pak, když je s tím skutečně jakoby uh, najednou... Srovnaný, nebo jde, jde, jde do těch problémů. A najednou se to předtím opravdu jako, to vyvstává všechny ty, ty věci a všechny ty uh, různé pasti. Tak to se člověk prostě musí naučit až až tím provozem. Pasti to mě zajímá. <laughs> no ne, to je říkám, tak to jsou hmm. věci, které třeba ně, se člověk rozhodne, že chce něco udělat, tak do toho jde a pak se ukáže, že třeba nemusí být úplně šikovný protože to sebou nese další rizika, ale tak myslím si, že to se bavíme už jako vůbec o principu nějakého podnikání, jako vedení uh, jakýkoliv firmy a jakýhokoliv projektu. Mm -hmm. No právě, že to je vlastně hodně jiný, než to herectví, že i v herectví je vlastně taková jako pořád taká podřízená role, dá se říct, že vlastně tak trošku jo, že, jo, že je to o té vizi toho režiséra, když to vlastně potom, když člověk dělá režiséra nebo jo, ředitele divadla, tak tam už to není tak podřízené, tam je to zase naopak. No naopak, no a pak je to těžký uh, řídit režiséra, pak moc jako nejde, nebo do určitých momentů a uh, tam to je na nějaký vzájemný důvěře prostě a na, na nějakým jako osobním vztahu prostě mezi těma lidma. Mm -hmm. Protože to umění je hrozně jako takový neuchopitelný, jako to je každý projekt je úplně jako jiný, uh, každý člověk je jiný a Uh, myslím si, že v rámci nějaké tvůrčí činnosti neplatí jako žádná norma jako na to, jak se to má dělat. A sice si řekneme, tak jediná norma je, že se sejdeme mezi desátou a druhou, ale co, jak tam na sebe budeme štěkat a co vymyslíme za tu dobu, tak je to možná nějaký takový reži, to, nebo toho, toho režiséra, že si řekne, tak teď se bude dělat mezi stránkama 1 až 10, ale co tam vznikne? Jsou reži, kteří přijdou, celý to vytrhnou a uděláme si to jako jinak. Naběhne ten producent, ne, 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 to, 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 to máme licenci, jinak to být nemůže. Kdo tam má to poslední slovo vlastně? Kdo tam má to poslední slovo? Nebo vlastně ty si jako, jako ředitel řekneš, hm, tak tebe bych chtěla, ty mi budeš režírovat a obsadíš mě. To je právě hrozně složitý. Mm -hmm. Jestli ten, to poslední, jako myslím si, že to poslední slovo ve výsledku prostě musí mít ten producent, protože ten jde na ten mm -hmm. trh s tím s skrkem prostě a on, on, on riskuje jako úplně všechno. A na druhou stranu, tak když si někoho najme, tak asi by měl vzít v potaz, co to je za člověka a už si ho musí najmout kvůli nějakému druhu práce. Takže na operu si nenajmeš asi jako toho, kdo dělá prostě jako komedie situační a který se hlavně se, se kterým asi jezdí na zájezd a opačně, jo, tak to je prostě, to je tak jako nějaký úsus, jako co, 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 ten producent jako by měl hlavně udělat, protože pak, když se to nakombinuje, takže to jako je třaskavý a to fakt jako může být hodně třaskavý, tak pak, pak to bolí všechny. Dobře. <laughs> Tohle by mě zajímalo klidně ještě i dál, ale já bych se to chtěla ještě zase posunout ještě takhle jako pomalek k závěru k tématu, což je jako... Ty jsi tam nakousal na, na kameru a divadlo, což je taky jako specifický. Hmm. Něčím tím, že přesně nás poslouchají lidi, který to herectví zajímá a tohle to jsou dotazy, které se neustále opakují, tak jako i tvůj pohled na to, na přístup na nějaké jako filmové herectví, které v Česku skoro není nebo se nevyučuje specificky a co divadlo, jako jak by se tady tyhle ty dvě... Myslím si, že to je škoda, že se to nevyučuje že nefunguje nějaká bližší spolupráce mezi institucemi, jako je například DAMU, FAMU, kde se to absolutně nabízí, že by jeden semestr mezi těma studentama byl věnovaný k tomu, aby se naučili protože, před tou kamerou, protože každý z těch studentů aspiruje na to, že chce prostě být jako úspěšný jako i ve filmu. Jako, myslím si, že je lež, že, že, by někdo říkal, ne, já jsem jenom divadelní a žádnou, žádný divadlo, žádný seriál nikdy dělat nebudu. Prostě to není pravda a je fakt že ty herci na to jako nejsou připravení protože to je úplně jako něco jiného. Um, a já s tím vlastně jsem taky bojoval nebo bojuju. Je to prostě je to, je to, je to jako jiná jiný druh jako sportu. Sice se to hraje s míčem, jo, ale, ale, ale jsou tam trochu jiný pravidla. Um, takže na tu kameru je, je to samozřejmě o, o tom být prostě přirozený, absolutně. A umět pracovat vlastně s tou kamerou, s tím, jak je blízký ten záběr. A je, to, je to taky řemeslo prostě. No. A myslím si, že je škoda, že se to jako nevyučuje. A co by si třeba tak uh, jako jed, jeden fígl takzvaně třeba doporučil? Komu jako tak jdeš Já nevím, tady? nevím, jestli dívadle... ten správný je tady na tohle. Sto. Určitě <laughs> jsi ten správný. <laughs> um, Jenom jestli je třeba něco takového napadá pro tebe, nebo když ty najednou vlastně si dlouho v divadle, najednou jdeš přesně před kameru, tak člověk, aby se jako co nejrychleji přepnul. A co je taková první um, no, pravdivý a jako přirozený prostě, no. To je sice tak jako hrozně všeobecný, ale ono, Čím míň, tak tím asi líp před tou kamerou. A je tam taky režisér, a je to, taková, je to víc taková jako intimní práce, prostě, než než, než to divadlo v rámci tý, toho, jak to vypadá. Na druhou stranu, pak by mohl někdo říct, že víc intimní práce je na divadle, že tam ty lidi jsou skutečně jako dohromady po, v to období dvou měsíců, a to je pravda. Takže tam zase je to prostě něco trochu jako jiného, jiný žánr. A ale o, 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 oboje je jako nesmírně krásný. No a um, teď se dostávám k, další, k dalším věcem. Ty vlastně to divadlo je proto, protože lidi většinou v divadle jsou v práci, a ty vlastně v práci se potkáváš i s rodinnými příslušníky. Jak je to jako, mm. jako rodinný biznis? Nebo je to jako vlastně si hodně obklopený rodinou. Jak je to vůbec pracovat s rodinou? Z, kdo Zdejva pracoval rodinu, s rodinou, tak ví, že to je složitý. <laughs> je to přesně tak, <laughs> jak si myslím. <laughs> jo, ale na druhou stranu všem nám jako z rodiny jde o to divadlo, aby to jako bylo úspěšné, aby se tam dělaly hezké věci. Takže se všichni ve výsledku jako kopeme za to stejný, což je prostě důležitý. A je to zároveň to, co nás jako všechny naplňuje. Je těžký když člověk v tom stráví celý den a přijde domů, a to buď to já teda, že přijdu domů a s Nikol se o tom furt bavíme, anebo přijedu za našima a první otázka je ne, co jste dělali tady a tamhle, ale tak co divadlo, jako co, co, jak teď vypadá tenhle projekt a co tamhle, to, co se děje, tak prostě člověk z toho jako neuteče. Uh, takže to je jako vysilující, ale zároveň uh, to, že z principu prostě to je rodina, je to rodinná věc, tak všem jde prostě o to jedno a uh, jeden se může opřít o druhýho ve výsledku, což je úžasný. Tak to je dobře, že to tak je. A já myslím, že nevím, jestli se chystáš, nebo už se to proběhlo, ale vlastně četla jsem nějaký článek, kde budeš spolupracovat s tvůj táta bude do nějakého představení, nebo ještě do nějakého teď nového. Jenom jestli teď jsem zavedená nějakým internetem a podobně. Něco, že se chystá. Nevím, jak moc je to tajný, anebo jestli je to nějak. To nevím, kde jsi četla, a co Protože. Tak s tátou jako neustále probíráme nějaký divadelní texty a bavíme se o mnoha jako možných jako věcech, které bychom mohli realizovat. Ale teď v tuhle chvíli se sice něco rýsuje, ale to určitě nikde nemohlo být jako... <sým> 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 nějaký bulvar. <sým> jsem četla bulvar. <sým> <sým> ne, ne, ne. Tak. Ale k tomu ještě nemám zatím co říct. Dobře, to, je, to je nějaký jako projekt, ale to je jakoby teď úplně čerstvě nový a to ani nikde nemohlo jako proběhnout. Uh, ale, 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 říkám, to je to ještě, to, vlastně ani to není jako úplně stoprocentně jistý, uh, takže nevím vlastně, hmm. na co narážíš teď. Tak uh, to budeme, necháme to v times, uvidíme, můžeme se, můžeme se, <laughs> můžeme na, něco jo, se na něco těšit. jo, <laughs> můžeme se na něco těšit. můžeme se na něco těšit. Nevím, jestli mám, že předat slovo. Mm -hmm. Asi za mě je to všechno. Dobře. Já uh, za mě vlastně taky. My bychom se, myslím, mohli bavit mnohem díl a díl a deal. já myslím, že na takové první setkání. Uh, první, první takže jich bude víc? Určitě. <laughs> <laughs> rádi bychom to. Já myslím, že uh, jako těch témat, o čem se bavit, uh, je toho i víc. A, a j, jako rádi chodíme do hloubky. A ptala jsem se schválně na dotazy, které, se tře které třeba tak uh, naše posluchače zajímají. Takže děkuju uh, Karla, že jsi? přišel. Já děkuji za pozvání. A jestli by si chtěl takhle třeba na závěr něco říct vůbec posluchačům, co se týče se zájmem o divadlo, o herectví, takhle k závěru. Jestli je něco. Co bych jim měl říct? Co bych jim měl říct? Uh, já, <laughs> co, cokoliv, třeba nějakou radu, nebo prostě něco. Radu, já, ne, já nejsem, nikdy bych si <laughs> nepo, nepovažoval za někoho, jako kde je učitel. Můj spolužák z Damu teď je učitelem na Damu uh -huh a už teď druháky a myslím si, že ho to nesmírně baví, ale já, já se tam jako necítím, takže já nemyslím si, že bych mohl dávat rady, ale um, myslím si, že kdokoliv chce se na tohle to jako vydat, tak prostě musí být o tom fakt jako hodně jako vnitřně přesvědčený a musí mít rád příběhy jakýhokoliv typu, to, že že, že, že chce vyprávět nějaký příběhy a, a že tomu dá prostě všechno. No. To je jako jít tady do toho jenom jako na 50%, tak to moc nemá smysl. Prostě člověk si tím musí nechat úplně jako sežrat. A to se mi líbí. To byl, to byl náhodou hezký závěr. Tak jo. To, je jako, to si myslím, <laughs> že je hodně zásadní u to, toho uh, u tohoto Joj. řemesla vůbec. Takže uh, děkuju. Děkuju, Karle. Děkuju, Eliško. A děkuju posluchačům a mějte se krásně. Tak jo, já děkuji za pozvání. <laughs> Díky. Ahoj. Ahoj.